Tak, funguje to? No, slyšíme. Jo, perfektní. Mně se tu objevila nějaká tabulka, ale dám tady kontinu, vlastně to tak to bude dobře. Dobrý den, já jsem jenom Šárka Zalázalová, jsem lékařem na Orol klinice ve Střešovické vojenské nemocnici a ráda bych vám tu dneska něco řekla o klinické anatomii v Orol oblasti a to, co se týče oblasti hrtanu. Tak, tady máme takhle znázorněný, tak zjednodušeně, hrtan, abychom si uvědomili nějakou syntopii. Je to takový chrupavčitý systém, který se nachází na krku, kaudálně od jazylky, kraniálně od trachy, anteriorně před hrtanem je štítná, štítná žláza a dorsálně je hltána, respektive, respektive jící. Laterálně bychom našli velké cévy, karotidu s jugulární žílou a, a v těsném kontaktu je nervus laryngeus recurrens. Takže to takhle pro základní seznámení. Podíváme se zprvu na larynx z pohledu anatoma, což je taková trošku vyšší, vyšší dívčí. Pro nás to je oblasti. Musím přiznat, že ani jako neznáme všechny detaily, každý, každý, záhyb. To vám potom ukážu až na těch fotkách, fotkách dále. Tak, podíváme se tady na ten chrupač, chrupavčitý systém, který je tvořen v základě, to vidíte na tom pravém obrázku, šesti chrupavkami, z nich tři jsou párové a tři jsou nepárové. Ty nepárové jsou epiglotis, tudíž příklopka hrtanová, štítná chrupavka ve středu a kaudálně krikoidní chrupavka, která má tvar Pečetního, pečetního prstenu. Takže to jsou nepárové chrupavky a potom ty párové jsou arytenoidní chrupavky, nejž vrcholou je kraniálně a cartilago cornicoatum, mediálně a laterálně cartilago cuneiforme. Takže to je to, co se tý, týče chrupavek a ty chrupavky jsou také spojeny různými klouby, klouby a vazy. Největší je tady ligamentum tyrohyoideum, jak už název napovídá, mezi kraniálně uloženou jazilkou a štítnou chrupavkou. A dále ligamentum krikotyroideum, které je spevněno konickým, konickým ligamentem konikum elastikum. Takže to jsou takové asi základu z nejdůležitější vazy a potom samozřejmě to, co dělá hrtan, hrtanem je důležité pro dýchání, pardon, je důležité pro dýchání a pro fonaci, tak je ligamentum vokále, hlasivková, hlasivková řasa a kramiálně uložená vestibulární řasa. Tak to je z toho nejdůležitější. Abychom si trošku víc zamotali hlavu, tak vám představím hlasivkové svaly. Asi vám je ukážu nejpřehledněji na tomhletom obrázku. Tu skupinu těch svalů dělíme na přední, laterální a zadní skupinu. Ta přední skupina je musculus Krikotyroideus které má pars oblikva a pars anterior. Potom tady máme laterální skupinu svalů, což je muculus vocalis, který tvoří jako takovou, takovou podporu přímo těm samotným hlasivkám. Musculus tyroarytenoidus mezi štítnou chrupavkou a arytenoidem. A potom tady máme Musculus aritonoidus transversus, a musculus aretonoidus obliquus, tedy ten překřížený, a vzadu posteriorně musculus krikoaritonoidus posterior, který byl dříve nazývaný i postikus. Všechny tyto svaly, kromě musculus cricothyroideus toho předního svalu, tak jsou inervovány uh, nervus laryngeus superior, pardon, uh, recurrence. Akorát tenhle ten Krikotyroideus je inervovaný právě tím superiorním laryngeálním nervem. Takže ještě jednou pro zopakování cricothyroideus je inervovaný nervus laryngeus superior, když to ostatní jsou inervovány rekurentem. Co se týče ještě třeba senzitivního nervového zásobení, tak oblast nad hlasivkami je inervována nervus laryngeus superior, kdežto oblast pod hlasivkami je inervována také tím rekurentem. Tak, teď tady pokračujeme na takové schematické znázornění, a jaký ten daný sval, jako, jakou, jakou má funkci. Takže kdybychom tu jako první zmínili právě ten musculus a tak ten vlastně způsobuje, že štítná chrupavka je táhnutá, jak vidíte, ventro kaudálně, a ten arkus krikoidní chrupavky naopak superiorně. Takže ve výsledku to má ten efekt, že to natahuje a prodlužuje hlasivky. Dále, když pokračujeme na musculus cricoarytenoidus posterior, a tak to je vlastně jediný abduktor těch hlasivek. Dále, když budeme pokračovat a muskulus cricoarytenoidus lateralis, a tak ten má na starosti addukci hlasivek stejně tak jako musculus arytenoidus transversus. Tak a Poslední, co stojí za zmínku, tak je musculus vocalis a tyroarytonoidus, které vlastně relaxují a zkracují ty hlasivkové vazy. Takže je to takhle jako pro základní přehled funkce těch jednotlivých svalíků. Tady to máte ještě jednou v takovém reálném obrázku. Uh, takže arytenoidní svaly posteriorně, uh, tady muskulus cricoarytenoideus posterior, laterální uh, cricoarytenoideus, tak aryepiglotický sval a tyroarytenoidní sval, ten takhle jako pro nějakou základní. Základní představu. Tady ještě jenom, abychom si uvědomili tu syntopii a topografii, takhle vlastně koukáme na oblast Laringu a faringu vlastně jako z dorzálního pohledu, jako bychom koukali od páteře, jako bychom ten hltan nařízli, tak nám vlastně vznikne takováhle nálevkovitá struktura. A kraniálně nazofarynx, ve středu orofarynx a kaudálně laryngofarynx, takže vlastně můžete vidět, že ten larynx je taková nálevkovitá nádobka, kraniálně od kořeny jazyka ohraničená epiglotis a dorsálně v těsném kontaktu s jícnem. Tak a tady už jenom takhle poslední uh, průřez laryngem, uh, kdy uh, zase koukáme, je to jako pohled ze zadu dopředu, uh, kraniálně vidíte epiglotis, uh, pod tím uh, vestibulum laryngis, tady uříznutou jazílku, štítnou chrupavku a krikoidní chrupavku a tady můžete vidět, jaký je vztah mezi Vestibulární řasou, která je zvaná takzvaná nepravá hlasivková řasa, a, a tou vokální s samotnou hla, pravou hlasivkovou hlasivkovou řasou, která je uložená kaudálně. Tak, a teď už už půjdeme na takové kliničtější případy, kdy pro vás mám už dané jednotlivé fotky a videa, která doufám, že budou že spustit. Tak, tady to máme uh, obraz uh, laryngu, uh, kdy koukáme uh, lupen laryngoskopem nebo uh, flexibilním, uh, flexibilním endoskopem. To vám ukážu ještě v zápětí, jak to vypadá. Takže teď je to jako kdybyste pacientovi přímo otevřeli pusu a koukali mu spoza jazyka dolů. Takže to, co je dole, tak je anteriorně, to, co je tady nahoře na 12. hodině, tak je dorsálně. Takže tady vidíte zadní stěnu hypofaringu, tady je splácnutý jícen, ten jako nikdy není otevřený, není vidět tam takhle připlácnutý. A tady vidíme oblast té arytenoidní chrupavky, tady je takové, taková, jako, taková jako je tuberkulum toho arytenoidu. Tady dorsálně je periformní reces obou straně. A tady vidíme to světlé, to je hlasivkový vás. A tady laterálně od toho, to je ta vestibulární řasa. Tak. A anteriorně vidíme kořen pediolus epiglotis. Tak a tady to je samotná hlasivková štěrbina a tady vidíme subglotis, už tady prosvítají první tracheální prstence. A takhle je ten, ta štěrbina hezky otevřená při, fonat, při dýchání, při volném dýchání, při fonaci se ta štěrbina tím těm hlasivkovýma vazama uzavírá a tvoří se tak vlastně ten zvuk. Tak tady bychom viděli ten stav při fonaci, kdy ty hlasivky vidíte, že jsou u sebe ve střední čáře, takže hlasivkové vazy laterálně od toho jsou vestibulární řasy, dorsálně arytenoidní hrboly, laterálně periformní sinus, Tady je připlácnutý jícen. Tady tu oblast dorsálně mezi těmi arytonoidy nazýváme zadní komisura, vepředu přední komisura. Tak A tady vidíme ze zhora celou epiglotis a tady už vidíme jazykové valekuly na koření jazyka. Tady takhle anteriorně a laterálně. Tak, tady můžete vidět, že hlavně například u dětí, u dospělých už tolik ne, ale u dětí přece jenom ta vzdálenost mezi orofaringem a hypofaringem není, není, tak velká a někdy třeba stačí jenom vypláznutí jazyka anebo pořádně navstekaný jedině, jedinec, který okolo sebe řinčí, křičí, až moje takhle vidět i vrcholek té epiglotis. Nebo ta epiglottis může být taky uh, viděna například, uh, když uh, má zánět epiglotis, takže ona zvětší svůj objem a vystoupí takhle uh, kraniálně. Takže tohle je vrcholek epiglotis, vzdělí v orofaringu. Tak a já teda doufám, že půjde teď konc spustit to video. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Máme povolit. Vidíte tam tu obrazovku? Haló, halo. Jo, perfektní, tak jo, tak já to spustím. Tak tady takhle vidíte kořen jazyka. Já to zastavím. Tady je epiglotis, hlasivky, které jsou symetricky pohyblivé. Tady jsou arytenoidní hrboly. Takhle se pohybují ty hlasivky při fonaci. Omlouvám se, myslím, že jsme asi mysleli, že to vidíme, ale spíš teda vidím prezentaci, nevím, jestli jsem sama. Aha, já ale jsem myslela, že vidím vidím prezentaci. Teda, jo, aha, tak ale já nevím, jak vám to teď spustím. Možná, možná jde o to, jakým způsobem sdílíte obrazovku, jestli ji sdílíte tak, že, že jenom prezentace, anebo všechno. To je trošku ne... někdy háček. Nevím, A -a. jestli jestli vás mě zkusit navést, anebo jestli radši chcete jít dál, protože není to složitý, ale je do to, jestli to může vysvětlit. Tak to když tak možná potom zkusíme, jestli přijde potom uh, pan docent Kachlík, profesor, pardon, na konci, takže bychom to třeba na konci spolu zazdíleli. Já se totiž bojím na cokoliv šáhnout, abych to nerozházela úplně. Nebo my vidíme jako hmm. fyziologické Nalez a pod tím no. nadpis video. Tak no, to je... A já právě tady, když, když já kliknu na ten obrázek, tak se mi to někam přetransformuje na internetu, já nevím, jestli to bylo přes YouTube, tak se mi otevře jako jináčí okno. Já to zkusím ještě. Mám to přes Google. A já zkusím teda... A, možná, že jsem na to přišla. A doufám, že to tím ale celý nepokazím. Tak, vidíte tam teď konc jiný okno? Teď to funguje. No tak, perfektní. Přeci jenom ve mně něco IT zůstalo. Tak, já to zkusím pustit, tak snad vám to půjde. Vidíte to? Ano. Jo, perfektní. Tak tady ještě vám jenom ukážu, že tady vidíme epiglotis. Tady jsou ty hlasivkové vazy a gloty samotná. Tady to je jazyková, jazyková mandle. Jo? A tohle to je normální fyziologický nález s hybnýma hlasivkami symetricky. Tak, dobré, takže já teď zase zkusím list do té prezentace. Vidíte prezentaci teď konc? No. Perfektní. Tak jo, tak pokračujeme dál. Mm -hmm. Tak, jaký jsou ty vyšetřovací uh, laryngoskopické metody? Uh, jsou v základě asi tak čtyři. Uh, taková nejstarší, uh, nejjednodušší je nepřímá laryngoskopie pomocí zrcátka. Je nepřímá, protože vám tu zrcátko, ten obraz zrcadlově překlopí, jak už to takhle z, logik z logiky věci. A musíte si vždycky to zrcátko nahřát, protože tím, jak člověk dýchá, tak tím vám to v zápětí zafuní, takže zahřáté zrcátko se tolik nezamlžuje. A je to fajn, tahle ta metoda, hlavně při tom, když se chceme podívat i na, na kořen jazyka, když tam třeba hledáme nějaký nádor nebo chci, chceme zjistit stav jazykové tonzely. Takže tohle je nepřímá laryngoskopie. Tady nahoře můžete vidět ten laryngoskopický nález, kdy opravdu epiglotis máte vzůru nohama, takže kraniálně a arytenoidní hrboly máte, máte dole. Tak. dál používáme tzv. rigidní neboli lupen laryngoskopii, že nám ještě ten obrázek i zvětší. tímhle tím způsobem, že pacienta chytneme za jazyk a snažíme se tam zavíst nad kořenem jazyka ten endoskop, což je pro valnou většinu lidí docela nepříjemný zážitek, u kterého se dáví. Je to i Nechce to je takový jako cvik, aby to člověk prováděl něžně, aby toho pacienta co, nej, co nejméně dávěl. Takže je to také jako dobré, rychlé v, v ambulanci, ale pro pacienta značně takové diskomfortní. A tady už vidíte nahoře ten obrázek, tady z té rigidní laryngoskopie, kdy už vlastně koukáme do toho hrdla, tak jak, tak jak, máme, že už epiglotis máme směrem ventrálním, směrem dorsálním jsou arytenoidy a zadní stěna hypofaringu takže to je rigidní laryngoskopie. A dál máme flexibilní laryngoskopy v případě, že opravdu to pacienti nezvládnou a dáví se a nevyšetříme pak jako z nic, nepomáhají nám ani lokální anestetika, tak je to taková hezká elegantní metoda, která je často napojená i na monitor s možností nahrávání, což je i dobré i jednak i třeba z nějakých forenzních důvodů, ale i jednak v rámci třeba sledování v čase pacienta, že se zpětně můžeme k tím jednotlivým videům, videům, vrátit a vlastně i tyhle ty videa, co vám tu pouštím, tak jsou záznamy z té flexibilní laryngoskopie, kdy vlastně máme takovýhle flexibilní endoskop, takovou hadičku s kamerkou a světýlkem, kterou vedeme transnazálně. Můžeme prohlídnout jak stav té nosní dutiny, tak na zofaringu, tak to i potom stočíme kaudálně směrem do toho hypofaringu a můžeme si vlastně jako prohlídnout i nejmenší, nejmenší detaily v tom laringu. Můžeme tam i vyzkoušet citlivost, jakou tam má pacient tím, že e, tou kamerkou schválně narazíme do epiklotis a pak, když mají zachovanou senzitivitu, tak by se jim takhle reflexně e, měly addukovat ty, ty hlasivky. Takže taková jako fajn, gentle metoda pro pacienty. Tak a tohle tu už je direktní mikrolaryngoskopie, která se samozřejmě jako nepoužívá v, u pacienta při vědomí, vidíte sami proč, používá se to při, při operaci, když třeba chceme vzít nějaký vzorek z hlasivek, nebo se říznout hlasivku, tak nedá se to udělat v lokálním znecitlivění. To by opravdu musel být dobře spolupracující a nedráždivý pacient, ale dělá se to v celkové narkóze s tím, že ani pacient není zaintubovaný nebo takhle. Na našem pracovišti se to v, za, v zaintubovaném stavu nedělá. Dělá se to pomocí tohoto rigidního tubusu, který je uvnitř dutý, takže vede i jako takový vodící kanál pro ty různé nástroje. A vlastně anestezolog toho pacienta nasytí kyslíkem, a potom je pacient chvíli v bezdeší. A my máme pár vteřin na to, abychom tenhle ten rigidní rigidní tubus, který je tak, takové elko, tak abychom ho zavedli správně za jak kořen jazyka, tak za tu valekolu až do oblasti té glotis, abychom tam měli symetricky ten nález těch hlasivek a mohli dál pracovat. A když to máme takhle dobře zavedené, tak na to připevní sestřičky, to, to jako spojovací, spojovací tyč, která je potom utáhnutá, připevněná takhle na tělo pacienta, takže on to potom drží, drží tu stabilitu a my potom už pomocí mikroskopu můžeme tady tímhle tím Vnějším, vnějším koncem toho tunílku. Tam zavádíme různé nástroje, klíščky nebo pracujeme laserem a máme tak jako hezký přehled, do oblasti té glotis. Já to jsem zapomněla, tak je důležitý, že do pacienta normálně jde, jde vzduch během té anestezie, akorát takzvaná trysková ventilace, že tady mají anesteziologové napojený ten svůj kyslík, takže ono to tak tryskově do pacienta tak jako takové rychle tam fuká fouká ten kyslík, takže to není tak, že by se to dělalo v úplném úplným bezdeší. Ale je to taková cholostivá záležitost, protože se přitom musí sledovat neustále, jaká je saturace a může se jí stát, že když tam jsou jako nepříznivé anatomické poměry, takže pacient jako může i desaturovat a musí se teda pracovat hodně rychle. Tak. Takže tohle to byly ty způsoby vyšetření hlasivek. A teď už vám asi ukážu různé obrázky, jaké různé patologie můžeme v tom hrtanu najít. Tak, asi taková nejčastější záležitost akutní laryngitída, která se často objevuje u dětí mladšího věku, od kojenců až třeba do nějakých šesti let projevuje se zejména v zimních měsících a to hlavně takovým tím typickým štěkavým, štěkavým dráždivým kašlem. Je to nejčastěji virového původu a můžou být přitom horečky nebo takové subfebrílie, ty děti štěkavě kašlají, jsou takové neklidné, neklidné a gitované. A tohle je typický obrázek, kdy tam můžeme vidět zarudnutí tady těch arytenoidů, narůžovění těch hlasivek, které jsou normálně bledé, A taková hypervaskularizace, může tam být i, i edem těch hlasivek. Těch jako první pomoc při téhle laryngitídě je... Nejlépe si vystrčit dítěti hlavu z okna anebo do ledničky, protože na to pomáhá hezký chladný vzduch. Když by i dál to dítě bylo takové jako dušné a hodně kašlalo, tak, tak do nemocnice, kdy na to pomáhá jednak inhalace adrenalinu a kortikoidů a potom i kortikoidy do žíly intramuskulárně nebo pererektum. Takže to je akutní laryngitída. Je to takový stav, který má takovou pěknou, nezávažnou prognózu. Dá se často vyřešit právě i takhle v domácím prostředí. Tak druhý, druhá nozologická jednotka akutní epiglotitýda, která se často i takhle dává do diferenciální diagnostiky té laryngitídy, tak epiglotitýda postihuje o něco, nejčastěji o něco starší děti, a je bakteriálního původu. A nejčastěji to zapříčinuje hemophilus influenza a je to vlastně takovýhle zánět epiglotis, která je taková difúzně prosákla a vlastně jako na ty malé minimální dětské prostory, jakmile se tam udělá takovýto otok, tak to zapříčinuje e, dušnost. Kašel tam spíš není, spíš ty děti jsou takové unavené, takové úplně jako takové zvadlé, hodně, hodně slintají, protože ty sliny nemají kam, kam odtékat a mají vysoké, vysoké horečky. Takže tohle to většinou vyžaduje už kontrolu, kontrolu lékařem který nasadí antibiotika, nejčastěji cefalosporíny a, dá taky tu symptomatickou léčbu jako mukolitika a když je tam jako výrazný otok i v okolních tkání, tak se také, také dají kortikoidy, aby ten otok co nejdříve ustoupil. Tak, takže to je akutní epigloty. Teda samozřejmě, jako, když stav takhle progreduje, tak jakmile by bylo v ohrožení blokáda dýchacích cest, tak se jako i v nějakých nejvážnějších případech, když nejde třeba ani zaintubovat, protože jako tohle to je úplně neprostupná, nepřehledná v oblast, tak to třeba někdy může v nejzávažnějších případech skončit i, i tracheostomii, nějakou zajišťovací po tu nejvíce kritickou dobu. Tak, takže akutní epiglotitída, tak tohle je celkem náš denní, denní chleba. Gastroezofagální reflux, respektive extraezofagální reflux, to znamená, že ty kyselé šťávy, co pacient třeba tvoří ve větším množství, anebo má nějakou nedostatečnost kardie, nového svěrače, tak ty kysel, kyseliny jdou kraniálně nahoru můžou jednak dělat takové potíže jako chrapot, pocit knedlíku v krku, což je u každého druhého pacienta. A může to někdy i simulovat dušnost, jakoby astma, takže to také patří do té diferenciální diagnostiky. U malých dětí to dokonce může dráždit i v nazofaringu a třeba to i způsobovat záněty středního ucha takže gastroezofagální reflux dokáže působit takhle na, na, mnoha etážích a jako ze zkušenosti takhle z té ambulance, tak vzhledem k tomu i, že je doba taková, jaká je a, a lidi jsou takové, takový vystresovaní, tak se jim hnedka prostě jako ten želoudek stáhne a opravdu jako ten reflux a, má, má, dost, dost lidí. No a ty známky jsou takové, že pacient většinou právě přijde s tím, že má pocit knedlíku v krku, že i po menší hlasové námaze začne chraptět, někdy až úplně přichází o ten hlas, nebo je dušný, nebo cítí i jako, nemusí cítit přímo pálení žáhy, ale fakt takový diskomfort v krku, charakteru nějakého škrábání. A, a, pálení. No a když se tam takhle podíváme a, tím laryngoskopem, tak a, tam můžeme vidět takovéhle narůžovělé hlasivky, a, zahlenění, zarudnutí arytenoidů a i takovouhle, tady jak je vidět, taková ta skrabacená tkáň, tak tomu se říká hypertrofie zadní komisury, což je takové i typické, protože ta zadní komisura je vlastně v těsném sousedství a, dorzálně zícnem, takže to je taková jako nejvíce postižená v oblast. Tak a uh, léčba by měla být bazálně taková, že pacient uh, bude dodržovat nějaká dietní a režimová opatření. Uh, to znamená vyhnout se uh, kyselým, pálivým, sladkým, grilovaným smaženým pochutinám, takže by asi jako mělo žít jenom z nějakých kořínků a sprány ideálně ale tak to samozřejmě jako nikomu není pochutí, ale aspoň se takhle nějak jako zavopatřit, omezit perlivé nápoje, kafe, černý čaj a z těch režimových opatření nejíst už na noc, jíst po menších, po menších porcích, a třeba nenosit ani nějaké jako úplé džíny, aby se to břicho neškrtilo. No a to by měla být alfa omega a navíc přidáváme inhibitory protonové pumpy. V případě, kdyby to nasazujeme třeba tak na 6 až na 8 týdnů, ať se nám pacienti po té době ukážou, kdyby tam ještě přetrvávaly nějaké obtíže, tak ještě posíláme za gastroenterologama. Takže to je gastroezofagální reflux. Tak, dál tam můžeme vidět zpěvácké uzlíky, nodulý vokáles, které jsou, jak už název napovídá, typicky u hlasových profesionálů, když mají nějakou zvýšenou hlasovou námahu a neúplně dodrží nějakou hlasovou hygienu, tak se tam jako vytvoří takovéto fibrotické, fibrotické uzlíky, které zase Uh, oni jsou takové dvě školy. Některé by všechno lazovaly a operovaly a některé jako jdou tou cestou spíš konzervativní nějakýma těma režimovými opatřeními a hlasovou rehabilitací s foniatrem. Tyhle ty zpěvácké uzlíky ty se uh, tvoří hlavně tady v uh, předních dvou třetinách, protože to je vlastně místo uh, nejvyššího kontaktu těch, těch hlasivek takže takové tu zpěvácké uzlíky. A tady my můžeme vidět Renkeho Edem. Uh, typicky se Renkeho Edem vyskytuje u starších štěbetavých pacientech, pacientek, který ještě do toho rádi kouřej. Taková typická paní upovídaná s cigaretou a je to vlastně otok té rankeho oblasti, což je oblast mezi epitelem a tím vlastním ligamentem. Takhle se to tam vyplní takovou gelatinózní hmotou. A taky nejdřív, jde, nejdřív pacientkám říkáme, že musí přestat nebo aspoň omezit to kouření, a dodržovat jakýsi taký zhlasový klid. A ono se to opravdu jako má tendenci po pár týdnech, jako měsících výrazně zlepšit. A po případě, že i tak by tam přetrvávaly takovéto velké padáky, tak se to dá i operovat právě tou mikrolaryngoskopii, jako se vám tam ukazovala na obrázku, s tím, že jedna hlasivka po druhé nemůže se to udělat na jeden zátah, protože pak, když bychom operovali na obou hlasivkách, tak tam může být riziko vzniku synechie s růstu mezi těma hlasivkama, což by potom bylo nežádoucí jednak strana toho hlasu, Ale i stran dýchání. Takže jedna, jedna po druhé se operuje. Tak tady máme uh, polypy hlasivek, uh, taky uh, můžou vznikat uh, v oblasti. Také té ránkého oblasti pod epitelem a často to taky může být ze špatného používání hlasu nebo z nějaké zvýšené hlasové námahy a ještě docela i ve spolupráci s tím gastroezofageálním refluxem, kdy vlastně ta sliznice toho hrtanu no a těch hlasivek je chronicky drážděná, takže potom tam můžou vznikat takovéto benigní, benigní výrůstky. A uh, někdy tam může vznikat i piogenní granulom, například uh, třeba po intubaci, uh, když je tam nějak hlasivka traumatizovaná, uh, takže to třeba dáváme na šest týdnů antibiotika a taky režimová opatření a uh, většinou si to potom takhle má tendenci pěkně zahojit. Když to přetrvává nějakou uh, delší dobu a měli bychom tam třeba i suspekci na nějakou displázi, tak pacienta indikujeme k operaci. Tak, zase tenhle ten polip hlasivky a, vytváří nejčastěji chrapotu pacienta s tím většinou ten pacient přijde. Tak, tady vidíme a, příklady a, parézy hlasivky nebo hlasivek. A, tady můžete a, vidět a, ve, zdravém, ve zdravém stavu, jak to funguje. Takže během dýchání a, ty hlasivky do, ose, od sebe jsou v abdukci, při fonaci abdukují k sobě. Když tam máme jednostranou parézu, tak, tak to máme v tom paramediálním postavení. Takže tady při respiraci, tady ta levá hlasivka je paretická vlastně se drží pořád v, ve směs v, tom, v tom samém postavení, zatímco ta pravostraná zdravá při respiraci je laterálně a při fonaci uh, dosahuje té střední čáry. Ona i kolikrát má tendenci, uh, že i ty pacienti nemusí chraptět, že můžou fonovat i docela čistě, protože ta zdravá hlasivka má tendenci to přetáhnout až na tu paratickou stranu a vlastně tu hlasovou štěrbinu i uzavřít. No, záleží to, to případ od případu. Bilaterální paréza je celkem takový problém, Uh, protože vlastně tohle je nejširší glotická štěrbina, kterou ten pacient má. Nejčastěji k tomu dochází k těm parézám uh, při operacích štítné žlázy, kdy tam vlastně uh, dorzálně od té žlázy uh, přilepené na trechu vedou uh, rekurenti, a takže během té operace si vždycky musíme ověřovat, kudy ten rekurent běží, abychom ho nepoškodili. Ve střešovicích používáme takzvaný neuromonitoring, že si během té operace můžeme ten nerv ověřit, zda-li funguje nebo ne. A pak, když by nám právě nefungoval na jedné straně a jednalo by se o totální tyroidektomii operaci obou laloků, tak v případě, že by na jedné straně ten nerv byl poškozen a nereagoval ten monitoring, tak už na druhou stranu nepokračujeme. A raději, než abychom pacienta takové mutovali, tak to uděláme tu operaci ve dvou dobách, že uvidíme potom po operaci, jestli se ty hlasivky pohybují nebo nepohybují. Po případě, že by ta jedna hlasivka nějak haprovala a my bychom viděli, že ten nerv se nepoškodili, tak to většinou i mývá docela dobrou prognózu, že se dá ten nepřerušený nerv hezky zrehabilitovat a po pár týdnech pacienta objednáme potom k totalizaci k dokončení té tyroidektomie. Takže to je paré zahlasivek a tady to zase nastavím na další video. Tak, tady, dáme to tady. Teďka vidíme video. Zatím jo. se to u nás. Super, super, protože to nepouštím, tak to funguje. Tak, tak a tohle to myslím bude paré za levé hlasivky. Tak, jo. tak já to pustím ještě jednou. ono kolikrát to chce opravdu takovou jako pečlivou pozorovací schopnost, protože přeci jenom nějaký náznak pohybu, pohybu tam je, ale co i sledujeme, tak jo, to je teď konc tak je pohyb právě těch arytenoidů, že pak, že i ten arytenoid není úplně přepadlý do oblasti té glotis, tak to většinou znamená, že ten nerv nebyl úplně přerušený, že tam je zachovaný svalový tonus a že to bude mít do, jako hezkou tendenci se zrehabilitovat. Takže tohle to je něco tak jako na pomezí. Jako hlasivka levá je paramediálně, ale ten arytenoid přece jenom tam je náznak toho pohybu, takže aby se to mohlo zrehabilitovat celkem pěkně. Tak já zase přeskočím. Tak, vidíte už zase prezentaci? Ano. Perfektní. Tak, a tady máme dál papilomy laryngální papilomatózu, Což je docela takový, takový průšvih, protože jednak máme juvenilní formu, která se nejčastěji získá průchodem porodníma cestama od matky, a potom máme adultní formu, která se nejčastěji takhle získá pohlavním, pohlavním stykem. A má jednak jako takové low-grade, jsou, jsou takhle způsobeny HPV viry. Papilomaviry, který máme, jak, jak už víte, low-grade a high-grade, s tím, že ta juvenilní papilomatoza je nejčastěji způsobená tou šestkou a jedenáctkou a ta adultní forma šestnáctkou a osmnáctkou, která, má, která je high-risk high a má tendenci více, více malignizovat. A u těch dětí je ale jako velký problém to, že se vám tam udělají takovéhle trsy těch papilomů, které potom způsobují jak, jak chrapot, tak ale můžou způsobovat i dušnost. A um, léčba je chirurgická s tím že ale tyhle ty nálezy rádi, rádi recidivují. Takže jako třeba máme u nás i pacienty, kteří jsou třeba po 30, po 40 narkózách a těch mikrolaryngoskopích a pořád se ten, toho nemůžou zbavit. Nejúčinnější je opravdu tu první a, operaci provést co nejradikálněji, protože potom už s dalšíma těma operacemi má ten efekt není není takový, no a, jsou to fakt ty lidi chudáce. Když jsme potom jako zkoušeli je posílat na očkování proti HPV, tak je to taková, jako takový vel velký a recidivující problém. No. Takže to jsou papilomy a papilomaviry. Mají typicky tenhle ten vzhled, takové jako morušovité, morušovité houbičky, které se docela jako tam rychle vznikají a rychle se, rychle se šíří po tom hrtanu ale můžou být i v orofaringu. Tak, tady mám ukázanou teda ještě jednou tu mikrochirurgickou operaci těch hlasivek, ještě to tady je i přímo ze sálu vyfoceno, kdy tady vlastně na tom nákresu vidíte, jak ten pacient je pomocí toho rigidního laryngoskopu s způsobem jako i zaintubovaný, protože tou tryskovou ventilací mu tam jde vzduch a zároveň to slouží i jako pracovní kanál tady pro operatéra. Jsou takové jako dlouhé, Klíčky a nůžky a ten laser a operátor takhle kouká do toho tubusu mikroskopem. Tady to takhle můžete vidět, vidět v reálu ze sálu a tady už vidíte ten laryngoskopický obrázek, kdy on tam prostě pomocí těch, těch prodloužených endoskopických klíštěk a nůžtiček tam stříhá nějaký polip. Většinou to tam ani moc nekrvácí v téhle té oblasti. Když se to provádí ta operace laserem, tak je to i s výhodou, protože to jednak řeže tu tkáň a rovnou ji i pálí koaguluje, takže to o tom tolik nekrvácí tak samozřejmě, že to není ideální dělat třeba u Bechtěreviku nebo u pacientů s bolestí krční páteře, protože musí být takhle v tom hlubokém záklonu a pak ještě je, je varujeme, ať si třeba i přinesou nějaký chránič chrupu, anebo máme taky rádný chránič chrupu, protože při zavádění toho rigidního tubusu, který tam tím člověk tak jako strachá, tak by jim mohlo třeba i někdy vykloubit nějaké zuby. Takže takhle před tohoto operací vždycky varujeme. Tak, no a dostáváme se přes ty papilomy, což jsou benigní nádory, až k dysplázím a, a, karcinomům hrtanu, což je taková nejsmutnější část téhle té oblasti. A dřív, a třeba ještě jako před pár lety, se karcinomy hrtanu týkaly hlavně takových starších pacientů a takových těch kázů sociály, zkuřáků, kuřáků, pijáků tvrdého alkoholu. Takhle v této kombinaci jako většinou to, to, mělo právě za vznik těchhle těch nádorů. Ale v dnešní době, jako v posledních deseti letech, právě vzrostla ta incidence i u prostě lidí mladších, a vzdělanějších, prostě jako takový opravdu distingovaný, slušní lidi, vzdělaní, a, tak se jako pátralo pro tom, jako proč najednou jako takováhle změna. No a právě se došlo k tomu, že za to můžou ty papilomavěry, no, které jsou přenášeny tou pohlavní cestou. Uh, což jako pro mnohy bylo, bylo, jako překvapením a jako do poslední doby chyběla jako nějaká osvěta, jako že, ne, že by lidi měli přestat pohlavně žít, ale potom jako třeba chodit na nějaký kontroly. a pak, když třeba uh, žena ví o tom, že má nějaký nález na děložním čípku, tak by bylo jako fajn zajít i, uh, i na orolo, uh, aby se zkontrolovala ta oblast oro, a hypofaringu a laringu. No, takže typicky přijde pacient s tím, že chraptí nebo se mu hůře poliká a, a už třeba přijde s tím, že, mu, že se mu udělala boula na krku, takže už krční, krční metastáza. Někdy může vykašlávat krev, ale to se zase tak, tak často neobjevuje. No koukneme takhle tím lupenem, laryngoskopem, koukneme do krku a vidíme tam prostě takovéhle různé hmoty. Může to být buď supragloticky, nebo gloticky, opravdu postihující hlasivky, anebo subgloticky, což má takovou nejhorší prognózu, protože to má takovou nejchudší symptomatiku. No a vidíme tam prostě takovéhle nepravidelné, hrbolaté masy, Hmm, nehezké. Uh, takže pacienta nejdřív to musíme my nějak verifikovat a vzhledem k tomu, že nemůžeme v lokálním znecitlivění, protože to pacienti většinou neustojí, nemůžeme z toho vzít vzorek, tak jim uděláme tu takzvanou mikrolaringoskopii pomocí toho tubusu, jak jsem ukázala na tom předchozím v obrázku, vezmeme z toho vzorek, mezi tím doděláme magnetické rezonance, ještě celý takový onkoscreening, takže rengen srdce plíce a ultrazvuk břicha, jestli není generalizace toho karcinomu i do dalších orgánů. A potom podle toho výsledku my už můžeme pacienta připravovat k laryngektomii. No. Jo a tady mám uh, taky video, kde jsem tam natočila karcinom arytenoidu vlevo, pardon. Vidíte to? No zatím nevidím. Ne, zase špatně. Tak třeba je to u mě, já nevím. <laughs> ne, to asi bude na mý straně. Tak, tady dám, jo, už by to mělo jít. Tak, už to vidíte? A teď. Tak, super. Tak, takže tady vidíte levý arytenoid a tady vidíte tuhle tu No, která je taková prokrvácená i nepravidelná, očividně tam je navíc. No. Tak tam i při těch, já to vrátím, i při těch nádorech vždycky uh, se i popisuje hybnost hrtanu, jestli je zachovaná, pakliže ne, tak to má už jako horší, horší staging, horší prognózu. Takže to byla ukázka toho karcinomu. Tak a takhle vypadá ta totální laryngektomie. Ona může být i jednak totální a jednak parciální, třeba horizontální, že vezmete jenom kus toho hrtanu, což je jednak chirurgicky obtížnější samozřejmě. A, ale i trošku horší pro pacienta, protože potom mývají i a, třeba horší polikací v obtíže po té a, Takže opravdu a, nechci říct, že toto je lepší, a, to vůbec ne, protože pak se z pacienta už stává a, trvalý do konce života nosič kanily tracheostomické, takže má toho takzvaného slavíka, protože vy tady vlastně opravdu celou, celý ten hrtán uh, i s jazelkou vy prostě odstraníte uh, a vlastně průdušnici vyústíte, uh, vyústíte, tady na povrch, takovou jako, by tu jo? A, takže ten pacient už potom jako nikdy a nedýchá ústy, nedýchá nosem, má taky zhoršený čich a chuť, tak a je to pro ně jako dost diskomfortní, no. Ale třeba jako viděla jsem, já jsem někde našla i v obrázek, ale potom už jsem ho nemohla dohledat. A I ty pacienti, co jsou třeba po této laryngektomii, ale pořád jako jsou ochotní kouřit a kouří tím tracheostomatem. Tak to jsem jako taky u nás jednoho takového viděla, tak jsem si říkala, že to je teda, to je kořácký. No, takže tady vidíte, jak to probíhá. Ještě se tam a, a do oblasti jícnu vždycky nasadí nazogastrická sonda, třeba na nějakých 13-14 dnů. Tady můžete vidět tu oranžovou, která je taky takhle naznačená. Je to z toho důvodu, i když se to tam potom jizví, tak aby se ten jícen úplně neza, nezajizvil. A taky s tím samozřejmě, že uh, tam odebereme dost velkou část polikacích cest tak aby se to v klidu dohojilo, tak musíme uh, ty horní polikací cesty úplně vyřadit z provozu, takže uh, mají výživu tou nazogastrickou sondou. No, a většinou potom ještě následuje, následuje ozařování. Tak, tady právě můžete vidět, jak ty pacienti uh, vypadají po té operaci. Uh, tady to už je po pár, po pár letech od operace. tady můžete vidět i tu újizvu i po nějaké té blokové krční disekci, kdy se vezmou i uzliny a ten hrtan, kdy už tam takhle po letech je i vyležený takový kanál, takže ty pacienti tam nemusí nosit vůbec nic. Po případě tam nosí tuto železnou kanilu anebo tuto umělohmotnou ta se dává často právě v těch počátečních fázích, jako třeba vidíme tady pacienta po operaci, a, protože má i tu nafukovací manžetu, která a, nám slouží a, k tomu třeba, kdyby tam bylo riziko krvácení, takže ta krev nezateče dál do dýchacích cest, nafukne se balónek a drží to všechno v tom, v tom nadbalónu, kde se to může i odsávat. Takže to mají výhodu tyhle ty kanily, pak se ještě pacientů nechávají třeba po dobu toho ozařování, kdy nemůžou mít žádné železo, takže ještě po to záření a potom už můžou mít tu železnou kanilu, anebo už můžou být bez té kanily. No, takže on, existuje nějaký český spolek kanilářů, tože ono to je opravdu pro, ty, pro ty lidi docela, Takové hendikupující, kolikrát se jich i doma bojí vnoučata z nich mají strach, protože nemůžou mluvit. Ono samozřejmě jsou nějaké hlasové protézy nebo nějaké elektrolaringy nebo se můžou naučit jít nový hlas, ale prostě už je to na první pohled takové, takové zřejmé. No. Tak tak a poslední část se týká zajištění dýchacích cest což je jako otázka kolikrát života a smrti a spadá to jednak do péče intenzivistů na áru, ale jednak která i, i nás na orl. Takže zajist, zajistit dýchací cesty můžeme třemi cestami, a to jednak endotracheální intubací, nebo nazotracheální intubací, což mají v režii aristi. A, nebo koniotomie, kdy a, vlastně my protneme a, ligamentum krikotyroideum respektive konicum elastikum, takže to je asi název té koniotomie, koniopunkce a potom a, teda v závěru kaudálně ta tracheostomie. Tak já vám řeknu ještě ke každému jo, tady to máme ještě znázorněné z uh, předního pohledu, kdy tady můžete vidět, že ta koniotomie se provádí opravdu mezi štítnou chrupavkou a krikoidem. Uh, je to zákrok, který se opravdu provádí urgentně. Buď se může udělat opravdu jako řez v tomhletom ligamentu, anebo se tam jako tu napunktu, udělá se ta koniopunkce, že se tam zavede uh, ta ostrá kanila. Je to opravdu při urgentním stavu, protože oblast mezi štítnou chrupovkou a krikoidem nahmatáte snadno. Je to vlastně taková, mm, když si nahmatáte v ohryzek, tak potom taková prohlubeninka uh, pod, tím, pod tím ohryzkem. Takže uh, tam se provádí ta koniotomie a může být jenom na na krátkou dobu, protože potom to má tendenci se jizvit a bylo by to víc škody než užitku. Takže jako v co nejdřívější době se právě provede tracheostomie, kterou podle toho, jestli ji děláme nad ismem štítné žlázy nebo pod, tak dělíme na horní a dolní tracheostomy. Většinou tak jako mezi druhým a třetím prstencem té trachy. Tahle tracheostomie tam může být i, i třeba týdny, měsíce a, a ničemu to nevadí, když je, když je dobře udělaná a ještě navíc, a když je tam vložena správná velikost té, té, té kanily. Taky potom samozřejmě můžou vznikat striktury a stenózy, a, což samozřejmě jako je příjemná komplikace, která vyžaduje další chirurgické řešení, ale je to jako v minimu, v minimu případu. Tak, takže tady je endotracheální intubace, klasicky u anesteziologu, u každé operace se provádí pomocí laryngoskopu, takové té lžíce, kterou se stiskne tady kořen jazyka a epiglotis a ukážou se nám hlasivky a tam už anesteziolog pod zrakovou kontrolou může vložit tu intubační rouru. A potom takhle pacient může být zaintubovaný. Taky neměl by být třeba zaintubovaný pacient víc jak tři, tři, pět dní. To třeba bylo například teď v tom covidovém období, když musel by pacienti permanentně, do nich musel být vháněn vzduch, tak třeba po těch třech pěti dnech už, už volali nás, abychom udělali tracheostomii, protože na té tracheostomii pacient vydrží měsíce. Takže toto je intubace. Tady vidíte příklad té koniopunkce anebo té koniotomie, kdy to tady na levém obrázku se provede buď nožíkem, skalpelem, anebo tuhletou punkční jehlou. Ale provádí se to opravdu jako spíš dle toho se vyvarováváme z stran těch možných, možných rizik. Tak a tady je ta tracheostomie který vidíte z toho chirurgického atlasu, že se provádí mezi tím druhým, třetím prstencem, takový to horizontální řez. A většinou tam narazíme a ten istmus štítný žlázy. Není problém ten istmus přetnout a podvázat a ty laloky posunout laterálně a pod ním už se nám ukážou ty prstence té chrupavky. Můžeme, nemusíme tam vyříznout opravdu okýnko, že třeba ten jeden prstenec vytneme. To bychom vytínali v tom případě, že víme, že ten pacient bude trvalým nosičem kanile, ale pak, když že víme, že to je jenom zajišťovací je třeba po nějaký čas a potom, že pacient bude moc být bez toho, tak tam ani žádné okénko nevytínáme a jenom prořízneme to ligamentu mezi těmi jednotlivými prstenci. No a vlastně v, ideálně se to dělá při zaintubovaném pacientovi, že on má tady uh, zase tu orotracheální intubaci. A tady vlastně, jak už vidíte, uh, protnuté to ligamentum, tak tady vidíte takou hadičku, takže to je jako konec uh, té endotracheální intubační roury, a vlastně my vidíme, jak anesteziologovi řekneme, že už může táhnout rouru, rouru ven, takže ona se vám takhle vysunuje kraniálně a jakmile už ji nevidíte ten konec, tak je ten okamžik, kdy tam takhle můžete strčit uh, tu tracheostomickou kanilu. Takže to je tracheostomie. No a to je vlastně všechno. Tak, tak teď konc přijde asi na dotazy, jestli máte, ale já nevím, jak se na vás takhle dostanu. Tohle to asi zkusím ukončit. Tak. Máte nějaký dotazy? Možná ohledně těch uzlíků na těch hlasivkách, ono to má tendenci se vracet potom, i když se to třeba řeší tím laserem a tak. Uh, jo, a samozřejmě, jakmile ušidnou do té hlasivky, když to jsou opravdu jako ty profesionálové zpěváci, tak ty jsou na to hrozně hrozně citliví a radši budou opravdu obden trénovat s foniatrem tu hlasovou rehabilitaci, než by si nechali šánout na hlasivky. Protože přeci jenom ono, jak je to taková křehká uh, anatomická struktura, tak jako každý zásah vám tam prostě může udělat uh, jako. I sebe menší zásah tam prostě může udělat nějaký rozdíl, což samozřejmě jako u hlasových lajků to nikdo nepozná, ale u těch zpěváků si jim najednou může změnit rozsah a tak dále. Takže si na to spíš jako šahat, šahat nenechají, což je docela takový jako rozumný a spíš se musí naučit pracovat s tím hlasem. Děkuji. Není Tak dál. děkuji. A tím jsme ukončili celý semestr a doufám, že paní doktorku příští rok zase do dalšího cyklu se uženeme na nějaké další téma v rámci Orole. Protože jí se mi moc líbí a myslím, že i, i, i vám, studentům, se líbily. <laughs> Takže se na něčem domluvíme. Perfektní. A ještě jednou moc krát děkuji za, za tvůj čas a ochotu studentům za to, že to byli a jestli se vám náš předmět líbil, tak nám to napište do evaluace a přihlaste se příští rok, protože budou zase, zase nová témata s stávajícími i novými přednášejícími. Takže všem děkuji za podporu, pozornost a přeju hodně štěstí u zkoušek a hezký zbytek dne a Děkuji Děkujeme na no. díky, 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 díky. a nashledanou. Díky, nashledanou. Děkujeme, do vidění. Díky, nashledanou. Ještě poprosím, Šárko, jestli tu jsi. Jo, jsem tu ještě nějak, jsem to, se mi podařilo stáhnout tu obrazovku. Tak to je dobře, počkáme, až se všichni odhlásí. Tak, Teď jsem všechny vyházel, takže já ještě jednou tak. moc děkuji a omlouvám se, že jsem u toho moc nebyl, protože jsme fakt na Senátu poslouchali kandidáty na rektora, tak to bylo docela důležité. Je, no to jo. A kdo, se tam, kdo má největší šanci? Já ti nevím, je to tak půl na půl, protože zatím se hlásí dva, a to je projektorka Králíčková, což je histoložka z Plzně, která dělá projektorku pro studijní. Aha. A pak Stehlík, což je filozof. A byl děkanem filozofie před pár lety a hlásil se spolu se zimou na rektora neuspěl. Aha, aha. A ten na mě moc nezapůsobil. No. A ono už zase se bude uh, další rektor volit. jo. mám rektor i děkan. Jo, aha, mi připadá, že to je, jako tam nejsou ani chvíli. <laughs> to je, jak s <laughs> ministrama zdravotnictví. <laughs> Ale na rozdíl od prezidenta, že to by aby ten čas běžel rychleji. Tak... <laughs> to jo, to je pravda. <laughs> Dobře, já jsem, já jsem ráda, děkuji za příležitost. Já se to aspoň potom nechávám pro, pro naše mediky, třetí lékařský, aspoň takové rozásoby. No a příště to se dej, dej vědět, jaký termín a jaký téma. A já se budu snažit to zase nějak. Určitě. A, a co to ucho? To je vzdálené. No, ucho, ucho by bylo perfektní, protože tomu se jako věnuju a snažím se operovat a, a přednáším. Takže ucho by bylo tuze fajn. No tak to je úplně nejlepší volba. ucho. Hmm. Já totiž ucho mám hrozně rád. Já jsem ho, ho totiž vždycky nesnášela. že jo, to nám, to nám vždycky, vždycky to bylo až úplně na konci a vždycky nám každý říkal, ať si představíme tu krychli, tu místnost, kde jsou ty struktury. Ale já jsem zjistila, že jste mi na anatomii lahali, že ona to vůbec není žádná uh, krychlová místnost. že to je pěkně zapeklitý. My říkáme, že jsou to přesýpací křivé přesýpací hodiny. To teda můžete, ale hodně Do <laughs> no, tak já jen právě tam jako ukazuju i medicům, jaký je prostě rozdíl mezi tím anatomickým pohledem a, a tím naším, který je úplně jako diametrálně jiný. To Takže byl... to vlastně jednoduché nakreslit jednoduché schéma pro mediky, aby si vůbec uvědomili, jak to středouší vypadá. Pokud, pokud no, by si no. přišla s lepším modelem, já, já klidně krychli nahradím, nebo hranol nahradím něčím jiným, ale, ale když ten student vůbec nic neví, tak jo, to, tak to je asi já, jako... to v, tom, v, tom, vidím dobré zjednodušení, ale, ale když ho nějak jako spolu vylepšíme, tak <laughs> může, být, může být to kachlík zavazelové model. <laughs> Dobře, já se nad tím hluboce zamyslím. Ale myslím <laughs> si, že to středouší bude fajn jako, jako přednáška. Jo, ono to ucho jako je fakt takový sympatický nakonec. Jako když to neberu z toho anatomického hlediska, tak jak jsem už k tomu jako nakoukla blíž, tak ta, třeba jako ta chirurgie, tam je taková hezká jako operativa, takový čistý, titěrný, takový modelářský. tak jako si modelovat ta dílka. To bude, jo. To bude super. Hmm. Dobře. Tak, tak jo. Já, a, a já zase napíšu někdy třeba v srpnu, v září a domluvím. <laughs> jo. Dobře. Tím, to bude osobně. Dobře. No, ale taky doufám. Jo. No, tak jo, tak platí. Super, tak děkuji moc krát. Hezký večer. Děkuji. Měj, měj se pěkně, tobě taky. Ahoj. Tě zamávám, protože mě můžeš vidět. No, já to, ty mě ne. Ahoj. Ahoj. <laughs> Ciao.